Takže ahoj lidi, teďka v tomto díle bych vám chtěl ukázat Word Edit. Ukážu vám pár takových základních příkazů, takže si myslím, že bychom mohli teďka začít. Takže první příkaz je, že si označíte třeba tady ty dva rohy, dáte lomeno set a ID bloku třeba ze dřeva. Můžete si dát třeba, nevím, ze skla a takové věci. Další plugin je, že si uděláte třeba, já to dělám teda vyšší, že si uděláte takhle slope a značíte si to tady dole a dáte lomeno outline a z čeho to zase chcete, teda třeba ze dřeva a řekne vám takový čtverec a je vevnitř to není vyplněné. Je to vlastně jenom takový čtverec. A když to se střechou nechcete, tak stačí akorát udělat to samý a akorát napsat lomeno vals a 5 a vznikne vám to samý akorát bez střechy. A když chcete samozřejmě, aby to zmizelo, tak dáte lomeno do. Další příkaz je lomeno HCIL, to označovat nikdy nemusíte, ale musíte určit, z čeho to chcete. Já dám třeba zase ze dřeva, potom je, myslím, vejška, nebo nevadí. Vám vznikne vlastně něco takového. Sedám lomeno undo. Tak. Další příkaz je hahaspere a zase jaký blok chcete a dáte výšku a šířku a vznikne vám tohle. Jo, vznikne vám taková koule jakoby. To samé můžete udělat samozřejmě i ve vzduchu, že uděláte hahaspere 5 třeba 6 a 6. Tak vám úplně to samé vznikne ve vzduchu. Jak vidíte, vznikne to i ve vzduchu. Tak, to bychom měli tohle. Teďka třeba, když si tady uděláme toto, takhle, tak, tady to se zbouráme, ještě takhle. A tam si dáme truhlu a nějaký věci, tohle. A vlastně položíme sem tu truhlu a ty věci tam dáme do toho. A když dáme, takhle si to označíme, a když dáme lomeno copy, tak se nám to skopíruje vlastně a když dáme lomeno paste, tak by to mělo, aha, ono to je tady, nevadí. Když to dáme tady, tak se nám to zjeví vedle sebe, akorát tu truhlu máme na druhou stranu, ale což to nevadí. Tady máte úplně ty stejné věci, co jste měli v té staré truhle, a jinak, pardon, já jsem trochu nachcípanej, tak se nedivte, když tak. Tady máte opět ty samé věci, co jste měli tam. Takže potom, když si tady třeba naspamuju ovce, krávy, prasata, jo, takhle, ovce, tak, prasata. A když chcete, aby to zmizelo, tak dáte jenom lomeno, butcher a lomeno a na jakou vzdálenost to chcete. Tak já se dám třeba na 50. Ježíš!
No, pardon. Když tady naspamu takhle tady ty prasata, jo, takhle, a dáte lomeno butcher, lomeno a na jakou vzdálenost chcete, tak já dám třeba 50 a všechno vám to zmizí. Tak, to je k dnešnímu dílu asi tak všechno. Těším se na další díl a ukážu vám zase něco nového. Zatím se s váma loučím, tak ahoj.